Dosažením svého cíle můžete plnit sny i ostatním. Stačí si stáhnout aplikaci App Pomáhej pohybem od skupiny ČES. Vítejte na první cyklistické zastávce letošního Prima Cupu. Vítejte v lázeňském městě Hradci Králové. Že vám tady něco neštimuje? Jak se to vezme? Lázeňskou kolonádu tu sice nemají, deštivé počasí se však na trati postarala o nečekané bahenní koupele. Některé traily se dokonce ocitly i metr pod vodou a pořadatelé tak museli na poslední chvíli měnit trasu. Přesto na Soutokla bez Orlicí opět dorazily stovky natěšených bikerů, bikerek a bikerčat. Já myslím, že už jsem tady minimálně po pátý, že jsem docela štangast. Je to první ostrý start vlastně s velkou konkurencí letos, tak sám jsem zvědavý, jak to dopadne. Na start 67-kilometrové trasy A se opravdu postavila česká maratonská špička. Aby si to rozdala nejen na podmáčených single trailech v městských lesích, ale závodníci si museli poradit třeba i s pískovnou a sjížděním jejich strmých stěn. Po necelých 3 hodinách bylo o vítězi jasno. Cílovou rovinku na Stříbrném rybníku protnul jako první zlatý Lubomír Petruš, který za sebou nechal i několikanásobného celkového šampiona Prima Cupu Filipa Adela. Třetím do party byl Tomáš Morávek. Klouzalo to hrozně, byl to takovej cyklokros dneska. A mně se to jako osobně líbí, tyhle podmínky. Takže mě to nevadilo, já jsem se snažil od startu jezdit vepředu a dělat závod vlastně těžkej. Bylo potřeba být obezřetný, protože člověk nevěděl, co bude zarážit zatáčkou a nakonec to stejně bylo hodně na výkonnost. Nejrychlejší ženou trasy A se stala Karla Štěpánová, závodnice, která se snad v cíli bude usmívat, i kdyby na trati padaly trakaře. Bylo to krásný, tak jako v podstatě, kdyby chtěl člověk na Matějskou, tak utratí daleko víc tady ty zatáčky, jako po půlce už jsem si říkal, to už musí být někde konec a nebyl. Tak. A jsme tady, tak dobrý. Na stupních vítězů Karlu Štěpánovou doplnili druhá Jana Žideková a bronzová Nikol Flašarová. 47-kilometrovou trasu B pak nejrychleji projeli, probrodili a možná i chvilku proplavali Daniel Polman a Evelina Šedivá. Celkově jako ten závod musím zhodnotit jako hodně těžký. Myslím si, že během sezóny bude docela těžký jako překonat ten závod, protože tam byly místa, jako kde jako fakt jsem ve vodě smočili to, co jsem nechtěl. Na medaili si zálusk nedělala, proč taky, když se jí na krku houpe zlatý primátorský řetěz. Přesto na start 15-kilometrové prima jízdy dorazila i nejvýše postavená žena Hradce Králové, primátorka Pavlína Springerová. Tu pak doplnil, co do vzrůstu nejvyšší muž, 2-metrový basketbalový reprezentant a hráč Nymburka Martin Kříž. Já ráda běhám, jezdím na kole, jezdíme do hradeckých lesů, takže pro mě je skvělý, že jsou tady cyklistické závody. Já se těším, dneska si zazávodíme trošku. Samozřejmě je to záhul na nohy, takže my ty nohy určitě potřebujeme k tomu sportu mít silný taky, takže určitě se to dá nějakým způsobem využít. Úvod sezóny Prima Cupu je za námi v Hradci Králové, to byly opravdu extrémní podmínky a respekt zaslouží každý, kdo v tomhle dojel do cíle. Takže přátelé, umyjte sebe, očistěte kola, vyperte dresy, protože mistrák už klepe na dveře. Už bych ráda vyhrála ten maratonský titul ve Stolových horách, který si myslím, že mi budou sedět a doufám, že přijede co nejvíc holek, ať je ten závod co nejhezčí a nejdrsnější. A my doufáme, že přijede i co nejvíc kluků. Tak nezapomeňte, 30. dubna ve Stolovkách na viděnou.